Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Já vás zdravím, střelci, měsíční střelci, vítám vás u vašeho čtení. Mám tady zamíchané karty Anděle hvězdného Avalonu i Symbolonu, takže si tady už jenom vytáhnu tři karty pro vás. A jednu ze Symbolonu. Krysaře tu máme, Dofazahyela, Faviela a Fohyela. Dobře. Tato karta nám představuje ego aspekt, který se bude rozpouštět v tom červnu. Je to skutečně karta krysaře a tématy jsou někomu naletět, sugestce, propagandista, mistr v přesvědčování, nákupní horečka, reklama, jako obrazy, které tě mají k něčemu zlákat. Tak a ten problém, který ta karta představuje, zní. Vůbec si nezaregistroval, jak si někomu naletěl, anebo ses nechal svést nějakou myšlenkou. Teď si v zajetí událostí a zcela tě unášejí uspávající a čím dál tím víc vábivé tóny flétny. Bohužel u tebe nebyl nikdo, kdo by tě přivázal jako svého času Odysea ke stožáru a tak tě ochránil před sladkou písní siren, která tě vede do záhuby.
do Fazahiel a říká, když se děje zlé a nemáš nad tím kontrolu, přijmi to. Přijmi cokoliv, co se ti děje. Teprve pak jednej. Faviel, buď láskou, odezdej se naprosto celý tomu, co je. Minulost zmizí. To je velmi podobné. Spoj se v duchu se svými mužskými předky. Takže potřebujete hodně mužské síly k tomu, abyste zvládli tuto situaci. Afohiel, telepatie, zasvěcení, integrace. A mě teď ten Afohiel se spojuje s tím krysařem už jenom kvůli těm barvám, že krysař má zelené roucho a žluté rukávy. Zelenou žlutou máme tady taky. A to téma telepatie mně přijde, že souvisí i s tím, jakým způsobem jste někomu naletěli, nebo jakým způsobem jste se něčím nechali zlákat, že tam došlo krátka, nebo zkrátka k tomu spojení. Tak, ale je to určitý proces, který nám předchází Faviel, co znamená, vy někde uvnitř sebe cítíte, že chcete mít doceněnou mužskou část, což vám někdo nabízí a nabízí vám to skrze nějakou náruč, skrze něco velmi příjemného, velmi lákavého. A vy máte dojem, že když do té náruče vstoupíte a když se necháte obejmout, tak že tím získáte to, co scháníte, tu část té mužské čisté energie, ale nechali jste se zlákat klamným obrazem. Možná je to nějaký obraz krásy, možná je to obraz nějaké hodnoty, v každém případě to okouzlení je velmi, velmi silné a prázdné. No, ten krysař přináší i řešení a říká, je nemožné vyhnout se tomu okouzlení, takže není možné se tomu vyhnout. Není možné se vyhnout lákadlu tolika tónů flétny, i když nakonec po měsících či letech se ukáží být prázdnými sliby. Čím větší bude tvoje vlastní účast na poznávání a rozlišování toho, co je jen líbivá myšlenka a co skutečný život, tím méně ti bude v budoucnosti hrozit, že se necháš něčím svést nebo zlákat. A nevím proč, chodí mi tady úplně něco tak velmi jednoduchého, jakože nějaký fotograf, který se vám líbí, vám řekne, jsi krásná, chci tě nafotit. A nabídne vám nějakou super velkou slevu na své focení. A s váma to bude pracovat. V noci z toho nebudete spát, protože už vám dlouho nikdo neřekl, že jste krásná. Už ve vás nikdo dlouho neviděl bohyni. A pak zjistíte, že vlastně tomu člověku ani nejde o to, jestli jste krásná nebo ne, ale že chce nějakým způsobem vydělat. Možná je to hloupý příklad, ale sedí to do toho celkového vyznění. Nicméně toto může mít různé varianty. Odjedete na dovolenou, zamilujete se do někoho, kdo vám říká, jak jste úžasná, skvělá. Tisíc a jeden případů. Jen si vzpomeňte na všechny příběhy svých kamarádek a podobně. A vy si myslíte, že vám se to nestane. Ale tady to téma zlákání je velmi obsáhlé, ale jsou do toho zapuštění ti muži. A protože tady máme rozpuštění utrpení mužů a tento kanál sleduje nejvíce odběratelek, tak bych tady zvedl prstíček pro všechny měsíční střelkyně, které si dávají jako svoje životní poslání udělat muže šťastným, rozpustit jeho smutné oči, být tou, která ho vyváže z neštěstí, ze zapeklité situace, z doplňte si sami. V tom je jistá smrt toho ega pro vás.
A ano, jak jsem říkal na začátku, chodilo mi 38 měsíců, 48 měsíců. Klidně na takhle dlouho se můžete zavázat do takového nevyhovujícího vztahu nebo situace. Já to tady zaměřuju na vztah, ale víme moc dobře, že se to čistě toho vztahu netýká. Může to být zavázání do pracovního poměru, který je neuspokojivý. Může tam být zlákání jakoukoliv představou. No a ten krysař si vás odvede, jako tady odvádí ty lidi z toho města. No jo. Tak to vidíte. Afohiel navozuje harmonii v duchovních proudech, sjednocuje energie, syntetizuje, proniká do mnohovrstevnaté mysli. Takže je to velmi obohacující zkušenost. My víme, že se tomu nedá vyhnout, že jo? Prostě potřebujete touhle situací projít, potřebujete to projít nevidoucí, probouzející se, prozřelá v těchto fázích, aby se to uložilo jako zkušenost a nemuselo se to opakovat. Takže držím palce, ať prozřete co nejdřív, ať to pro sebe jako tu zkušenost shrnete a vězte, že jste bez viny, protože tím projít prostě jenom musíte. Budu se těšit příště. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál, a děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností, takže se vám klaním, mý patroni.